Ahoj, já jsem Xerok a Vyjázus a vítám vás u dalšího videa. Toto video bude druhé video ze série recenze nových francouzských tanků, které přibyly v patchi 3.6. Minulém díle jsme si zrecenzovali PDR-ko a nyní se teda vrhneme all the way up na stroj ARL 44. Šestková francouzská hevina velmi zajímavá, už to o mnoho zajímavější a zábavnější a lepší stroj než právě ta pětka. A abyste se dostali na tu sedmičku, opět stačí vyzkoumat si věž, jako to bylo právě tomu u té pětky, stačí si vyzkoumat věžičku a můžete se vrhnout na sedmý týr. Každopádně, co se týče šestky. Jedná se o jednu z nejdražších šestek na vlastně odemknutí do topu. Já jsem dal tento stroj za frýčka samozřejmě, abych si odemkl z topu vědělo, věž a motor, protože ten motor byl strašně slabý. 200 koní je fakt znát, tak jsem i ten motor dal za frýčka, přes 50 000 frýček mě stál jenom tenhle ten tank, jenom prostě blbá šestka. A na druhou stranu, hodně modulů je společných, takže třeba AMX-ko, to následující, máte vlastně kromě věže a pohonov nebo pohyblivostních modulů. A například u té sedmičky pak máte nebo stejný motor, jako má pade kilo. Ovšem na 9 pak už je zase jiný, ale to je jedno, to už odbíháme. Tak, máme tady stroj, který je takovej medcoidní, je takový medcoidní a to jenom vidíme už podle toho pancíře, je to těžký tank, je to těžký tank, který má 1000 HP, nebo je to jinak, je to střední tank, který má 1000 HPček, 120 armor na předku na korbě, 50 a 50, těch 120 pod takovýmhle úhlem, může to něco dingnout, pak se podíváme v Armor Vieweru. Tam jsem něco dingl, mám s tím pár oclových zdí. Na věži je potom 110 mm s tím, že ten prostor, kam to jde penetrovat, docela malé, jenom takhle sem do těchto míst, mantlet tam to neprobijete, protože to je prostě mantlet a tady ty boční, ty boky jsou vlastně autobound pro většinu děl. Na druhou stranu ty boky a záda věže jsou tak slabý, že sem i sem to jde probít hečkem. Hečkem to jde probít i sem, nicméně tenhle pás se počítá jako přestavný pancíř. Nebo když trefíte pás, dáte třeba za stovku, 50, 80, musíte trefit. Pokud chcete trefat tenhle ten, řekněme, čtverec, tak musíte trefat mimo ten pás, logicky. Stroj disponuje osmičkovým dílem, on disponuje dvěma použitelnými díly. Tohle ta 105 mm, která má takovou průměrnou penetraci na tier 6, slušný damage, ale je docela křivá a nezaměřuje úplně rychle, taky nenabíjí úplně rychle. Upřímně jsem tenhle stroj s tímhle dělem nehrál vůbec, hrál jsem to jenom s tou topovou 90, což je tier 8 kanon a je to úplně stejný kanon jako má FCM-ko. Osmičkový francouzský heavy premiák, který už v té hře nějakou tu dobu je a tohle dělo je naprosto brutální. Stroj disponuje 9 ranami za minutu, což je, ten stroj má přes 2000 dpm, to je pěkný na tier 6. Naprosto takzvanou, nebo jak to říct, úžasnou bezvadnou penetraci, 212 mm na APčku, na tieru 6, je fakt něco. Nicméně, balanční faktor tohoto děla je, že ty granáty se chovají hrozně divně. Nevím, jestli to má něco společného, řekněme, s nějakou gravitací, ale ty granáty strašně zanášejí dolů. Takže celkově, čím na delší vzdálenost střílíte, tím víc mají tendenci klesat. Já jsem se za celý ten grind nenaučil střílet správně s tím dělem, nevím proč. Nebo to je čistě můj subjektivní pocit, ale mě to tak prostě přišlo. Takže jsem i tak někdy dingal, jsou to brutální penetrací. 259 penetrace na goldu, kdyby vám těch 212 základních nestačilo, což na všechny šestky by vám to mělo stačit vzalku bez problému, i takový blbý, ty AT dvojky takhle tak proběte jako v podstatě kamkoliv. A 45 na Hčku, kdybyste chtěli dávat za 270 místo klasický 225 HPčkovti alfy. Přesnost 0,35, je to za přesný dělo při doměření a 2,9 aim time. Ten aim time je docela dost dlouhý, musím říct, takže opravdu pohodila na tomto stroji je potřeba. Rovněž tento stroj má opravdu nepříznivou disperzi za pohybu,
a za rotace věže, takže jste často nuceni právě hodně doměřovat. Stroj disponuje 275 metry dohledu s optikou a velkým žrádlem. Není to nějaký strašně úplně OP dohled, má to už 240 základně, což je docela málo. Když se vezmu, že ten předchozí tank měl prostě v základu 320, ale to je fakt podle mě nějaký bug. To nemá tolik. Takže 240 base dohled, boost tím to na 275, dá se s tím něco naspotit, ale zase není to žádný scout. Pohyblivostně maximální rychlost jest, najdu to, ano, maximální rychlost je 37 km za hodinu, dá se z toho vytáhnout 40 v rovině. Výkon motoru 825 koní, stroj váží takřka 50 tun, to znamená takových, kolik tam bude, 17 koní na tunu zhruba, ale i tak, je to docela pěkná hodnota. A ten tank je svižnej, proto je to takový víc metko než hevina. Rychlost otáčení 34 stupňů, podvozku 26, rotace věže. Není moc problém se vás útočit, protože vy jste hlavně hrozně velký, když si to dáme do porovnání s ostatníma šestkama, tak ta Bromwell je proti vám prostě úplně malinký. Dickermax, který je docela velký tank, STRVčko taky. Tok je samozřejmě větší. Jsou to epsilonka. Nemáte do ní moc daleko, jo? Jako, ten tank je fakt velký, a to dělá jako fakt dlouhatánsky. A má celku pomalou ústěvou rychlost, nebo náboje mají malou rychlost, protože je to, nevím proč, když to je to dělá takhle dlouhý, ta ústěvá rychlost by měla být větší, ale ten nástroj je celá velký a rychlejší tanky, rychlejší metka, případně lighty, nemají problém si vás utočit. Tak, to by bylo asi všechno, jo, ještě vám ukážu samozřejmě. Stokový dělo, nebo stoková věž, je takový neskutečný holubník, jak já tomu říkám, holubník. Když se na to podívejte, to vypadá prostě, jakoby vzali tohle a podvozek tohohle a dali to dohromady. Je to takový R z toho Y, mám takový podstatek. Takže tak, jak s tím ostrem hrát? Na Haldown, protože na Haldown uvidíte very replay, který budou dva a nebudou to žádné kulervoucí bitvy. Už jen 2-3 tisícové hry, ale takový pěkný docela. Potřebujete využít svou depresi. To je hlavní divizata tohoto stroje, tenhle stroj má 10 stupňů deprese. To dělo sklopí takhle prostě fakt dolů. Jo, dá se to výborně využívat na přes různé kopečky. Hodně dobře se mi s tím strojem hrálo právě proto, že má výbornou depresi. Já mám rád stres depresí. Takže určitě tak. Sem tam, když právě hrajete přes nějaký kopeček, tak ukážete nauhlovaný ten vrchní plát. Takže v Haldownu dokážete docela vydržet. Co nedělejte, fakt never ever sidescrape s tímhle tankem, protože ty boky jsou fakt slaboučký. A sidescrapeovat, obláště proti třeba dělům s větším kalibrem, je fakt dost riskantní. Bude vás to docela bolet. Je to spíš takový podpůrný tank, není to přímo tank do první linie, jako je třeba T-150. Přirovnal bych ten tank zase M6, celkově tyhle ty nižší francouzský heaviny jsou dost podobný na tu M, nebo na ty americký low-tierový heaviny. Takže tak. Přemýšlím, co bych ještě k tomuhle stroji řekl, on je takový dost jako jasný na hranži, tam není nic moc co vymýšlet, prostě Haldown, podpora, nehnát se moc dopředu, můžete sem tam spot, protože jste pohybliví, můžete jezdit s metkama, ale jako nic úplně extra. Podíváme se na vybavení, klasicky, nabiják pro zlepšení nabíjení, vylepšení pohodila pro zlepšení aim timeu, zase většina lidí by tam asi dala ventilaci, ale já tam vzím optiku kvůli dohledu. Munice, stroj má 50 kusů munice, já jsem to vozil, pokud se nepletu, takhle. Takhle jsem to vozil, 3017-3, těch kódů tam není ani tolik potřeba, vidíte, že jako maximální penetrace je 324, takže teoreticky byste měli s maximální penetrace probít T95, ale tak ty APčka vám budou fakt stačit. Neměli byste problém s tímhle dělem ani proti osmičkám, případně devítkám, protože to je osmičkový dílo. Zásoby, tady jsem zvolil vylepšený palivo, ochranu sadu a velký žrádlo, konkrétně u Francouzů teda tu horkou kávu. A spotřební doplňky, teda klasická trojkombinace, opravy, multifunkční balíček a adrenalin. Kamufláž můžete, nemusíte, ale ty francouzský jsou docela pěkný, tak proč si tam nedát? Třeba tenhle má to i bonbon. Kapa.
Vrhneme se na ten Armor Viewer. Ať se podíváme na ten pancíř, na který se opravdu nebudeme spolíhat při hraní tohoto stroje. A pak se podíváme na ty dva replaye. Tak jdeme na to. Tak, tady hnedka si můžeme všimnout barviček. Začneme tím vrchním plátem. Má nominálku teda těch 120 mm s tím, že směrem nahoru samozřejmě se zvyšuje úhel, tím pádem dole začínáme na nějakých 150 efektivně a nahoře končíme na nějakých 165 efektivně. Dokáže to odingat nějaký ty nízkopenetrační děla, například nějaký třeba stokový šestky, pětky, vcelku bez problému. Ta věž, tady je těch 110, takřka rovných, je to taková krabice celý ten tank, takže tady se nějakého uhlování moc nedočkáme. Ale dokáže to něco odingat, tady ty boky, ačkoliv jsou hodně slabý, tak to bouncuje. A sice to tady neukazuje autobounce, ale co jsem si já ověřil, tak to tady dingá fakt hodně, tyhle ty boky. Jak je to pod velkým úhlem a pokud ten hráč tu věží ještě trochu vrtí, ne moc, aby zase neukázal moc plochých míst té věže, tak to dokáže odingat. Ten mantlet, zapneme si teda vizuální model, ať to vidíme hnedka lépe. Koukám, že Aral už má na kompu HD model, pěkný docela. Tak, tady, čeká, takhle to uděláme, tak. Tady ta část je teda rovná. Tady je nějaký cosi, co nevím, co je, to je viewport, koukám. A ten mantlet je docela tvrdý. Jo, takže do mantletu nestřílet. Pak tady má kopuli, která má 50 mm, nicméně to je naklopen, takže 50 až 100 zhruba. Nevím, ono je dost vzadu, přes depresi není asi ani neuvidíte, takže nevím, jestli je úplně jakože dobrý ji zmiňovat. Takhle je ta deprese. Takhle budete na ten tank koukat, když bude v maximálním haldownu. S tím, že ta věž dokáže odingat ten vrchní plát taky, protože ten už bude mít skoro 200 mm. Těch 10 stupňů je fakt hodně. hodně to zpříjemňuje playstyle s tím tankem. Spodní plát je slabina 100 mm, v celku bez problému. Boky té věže jsou teda 30, jde to projít těma hačkama, to samý platí i o zadku, tady je nějaký poutko na košile, nebo fakt nevím, co to je. Boky samotného stroje 60 mm, s tím, že tady je nějaký space armor, takže opět hačka to budou mít trochu problémy. No a ten zadek 40 mm a tady pak 20, takže tady je overmatch. A ještě jeden weak spot, pokud budete na ten tank koukat zepředu, tak můžete zkusit sem tadyhle tu střechu, ono to ukazuje autobounce, ale pokud to je třeba trošku nad ním, tak to tady jde probít, jde tady probít ta střecha, za A střecha má 10 mm, takže to je overmatch od čeho, že pokud jsem trošku nad ním, tak můžete střílet sem, případně sem do téhle části, která má 30 mm. Tak, ještě koukneme tady 10 stupňů deprese, 15 stupňů elevace, nekecal jsem. A to byl teda asi všechno z pancíře, vrhneme se na ty dva replaye, ve kterém vám ukážu, jak tento stroj třeba pochytit ve vašich rukou na bojišti. Tak, máme tady teda tu první bitvu, omlouvám se, bude pouze jeden replay, já jsem si myslel, že jsou dva, a když jsem nahrával soubory vlastně už nakomentovaný, tak jsem si, nebo když jsem nahrával bitvy k nakomentování, tak jsem si všiml, že se mi ta jedna bitva neuložila celá, protože jsem jednou asi vyskočil do Windowsu, takže mám jenom asi poslední minutu. Takže tu nebudu zveřejňovat určitě, takže tady mám aspoň tuhle jednu bitvu Svata Morgány, tohle byla tuším jedna z prvních pěti bitev, pokud se nepletu. Ani jsem na tomto stroji neukázal v garaži statistiky, 1717 damage jsem tam skončil, na tom, nemám tam Mko se mi nepovedlo dát. A 1770 damage na týrče, myslím, že není vůbec špatný. Rozhodl jsem se teda věc sem na ten balkónek a právě tady uvidíte tu depresi. Já jsem tady, ukazuji jim jenom věž, používám 10 stupňů deprese. A je to úplně parádní. Teď mě tady krásně mysnula KV2, předtím jsem už dal jednu ránu do toho BDRka. A tohle je opravdu OP pozice. No, teďka tu KV2 zkusím zabít, bohužel jsem ji netrefil. Tady jsem ještě neměl 100% posádku, takže to dělo celkově ten tank. Se chová trošičku hůře, nicméně já si myslím, že bitva to byla docela povedená. Pořád se tady zkouším najít nějakou ránu na nepřátelský vozidla, konkrétně tanky. A tady jsem dal teda jednu ránu do věže KV1 esky. Ta alfa je opravdu pěkná, těch 225, slušný DPMko, ta penetrace, takové, tenhle stroj je fakt výkonný. A já jsem říkal i pár lidem, že tenhle stroj až OP, oni mi nevěřili. Ale vidíte, že v Haldownu mě třeba dingá šestková veka, která má tuším 100,
55 mm penetrace nebo tak něco takového. Takže tak. Na auto aim do PS4 vyjela si hloupě, já mám 10 stupňů deprese, takže ano, prosím, já s tím nemám opravdu problém. Teď jsem měl chybu a ukázal jsem nepřátelům vlastně přede mnou, přímo přede mnou, tam, kam teďka jsem koukal, bok věže, kde opravdu není problém mě probít. Nyní to je 3v5 a já si říkám, já nechci prohrát, já nechci mít na tomhle stroji hnusný winrate. Nakonec jsem tam měl asi pouhých nějakých 63%, ale i tak je to můj overview nad průměr, takže si nemůžu stěžovat nějak moc. A navíc winrate je naprosto nepodstatná statistika. Pořád tady koukám, docela zajímavá snapshot rána do toho VKčka, vůbec jsem nepředpokládal, že ho trefím a penetruju. A on je naopak bounce, takže super. A tady teďka další rána, naprosto bez problému. Vyrovnali jsme to teda na 4v4 a teď se snaží zabít to VKčko, což se mi právě taky povede, zajišťuju si svůj první kill. Čitař už je na ránu a tamhle se poprvé spotla za bitvu T34. Nabil jsem si adrenalin, dal jsem jí ránu. A tady on je tak daleko, že musím vyjet i tím podvozkem a musím ho srovnat, nemůžu hrát jenom přes depresi. Takže mě tam jednou teda penetroval. Nevadí, každopádně já se teďka už rozjíždím. Teďka jsme se zase chopili v dení, je to teďka 4v2. A čitař rašuje BDR-ko. On ho bohužel mysne. A BDR-ko tady má stokový díl s DPM-kem. A tady uvidíte tu brutální DPM-ko toho BDR-ka. Má ještě zaplay adrenalin, nebo měl. Takže fakt nabít třeba ty 3 sekundy z Alfa 160. Vidíte, jak to do mě fluše hrozně rychle. Já jsem tady musel fokusovat tu 34, protože je to nebezpečnější nepřítel, a čitař ho teda plácl. My jsme spolu komunikovali na Discordu, tak mi řekl, ať nastřelím, že on ho dorazí a ještě ho zapálil, což bylo super. Já jsem nyní na ránu od toho BDR-ka, takže si hodně nechá, takže mu dávám ránu. On je dingá, protože to stokový díl BDR-ka fakt nemá nějakou úžasnou penetraci. Bohužel mě teda tady doklepl. Každopádně, bitva to byla vcelku slušná. Já si myslím, že tam bylo nějakých 3100 damage, 3143 damage, druhá třída, high caliber a spojenec. Ještě tady budou screenshoty, kde teda bude všechno vidět. Nebylo to M-ko, necích 900 base expů. Celkově ta francouzská linie je docela těžká na získávání expů. Měl jsem tady 31 spotting damage, to je prostě něco na úrovni, ale vidíte, efektivita třeba by 15, 14, což bylo pěkný. A trojnásobek toho, co měl hráč pode mnou, damageově. Tak jo, tak já teda doufám, že se vám tato recenze na Arla líbila, pokud ano, můžete ji ohnotit lajkem, můžete se rovněž podívat taky na má další videa. Tady teďka nad obrazovce je rovněž tlačítko na odběr mého kanálu a rovněž odkaz na 3 videa, z toho 2 z nich jsou na video s BDR-kem, což je 5, a jedno z nich je na něco random, co vyberu. Takže můžete zanechat odběr na můj kanál, pokud se vám budou líbit i má ostatní videa. Určitě tato videa, která tady teď máte, navštivte, třeba se vám budou líbit a třeba právě ta recenze BDR-ka se vám bude hodit. Tak jo, můžete se těšit na recenzi na 7. týr, asi zase teďka v nejbližší době. Já vám ještě jednou moc krát poděkuji za sledování a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc hezky, holubník se s vámi loučí a ahoj.